Blunt, come here. I got something for you. Behind you. Here. Fuck you. It's hilarious. Oh fuck, that was... Damn it, I thought that was Kaldo. Oh! Oh! Oh shit! Oh shit! Okay. What the fuck was that? Fuck. More zombies! Oh! Oh shit! What the fuck is happening? Fuck you. Oh my gosh. Okay guys, be careful, okay? Really bro? Oh, zombie! Oh man. Kaldo! Fuck you. Terrible. Woo! Nothing. Let's go! When it's time for you, listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. This is a high info. Shut the fuck up. Nah. Fuck you. Ten pocit, když si prdneš před svým židovským kamarádem a řekneš, trocha plynu nikdy nikoho nezabila. Papo, já jsem to dojebal v tu chvíli, kdy jsem ti dal to řízení, vole. Auto! Stoj! Další auto! Dá vody? Další auto tam je, berem ho! Koko, ty tomu jinak dáváš, trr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 
To chce to, oh shit. Kamo, so close, jako to klíma dostanou. Shut the fuck up, dobre? Ja som to nejak nedal, ja ti hovorím, ja a auto, to je zlá vec. Kaldo, poraď nejaký film. On sa mi smeje, že som narazil do stromu, ty vole. Ty si osel. Shut the fuck up, on cúva. Eš, kam ideš, kam cúvaš? Let's go, priprav sa, ramming speed! Oh! Zas... Ta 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 Jakú skratku si robí hajzel. Môžeš tie nohavice, čo som vyhodil, rozmrdať? Kamo, oni sa stade dostali, jak to? Zavri sa. Jedného zombika tam máš. Zavrel som ti, jo? Jak sa stade dostali? Oni si otvorili? Ty čurák. To si ty otvoril, že? Ty hajzel. Čak počkej, keď nabijem, ty svinia. Kámo. Prečo si to otvoril, ty ajzel? No tak to nie, poď sem, ty zmrde. Poď sem, ty ajzel, staj! Staj!
Aaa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 a
svině. Easy. Ty hajzo. No samozrejme, už som ťa aj prešiel. Jak ťa to točí v tých kolesách? Dobre, no, GG. Som daboval tú sovu. No ja viem, kde je tá svinia. On vystrelil na mňa, čurak. Jasne, zabiješ se, bo ty nejakém na konzervě, ty pičo, to je hra, vole. I don't have ammo, man. What the fuck is this? We got a runner! A máte to vysmrti, pohľadený! Užite si to vysmrtky! Kámo, normálne s tou grafikou, jak sa to ohýba v tom vetre, ty vole, to mi to pripomína Witchera, ty vole. Witchera trojku. Já že nejdu broky, vole, tak pro někoho potkám, tak mu rozstřelím držku, vole. Na hadry, vole. Easy. Mám jabka. Nahoře je bílo-červený pruhy. Nevidím komín, vydrž. No je proste bielo-červený, no a hore to je čierne. Okej. Ne? A nevím. Ježiš, tak si uprav grafiku, aby si tam videl. Ale, no tak. Dobre, ja viem, to som už prehnal, prepač. Kamo, za nami niekto! Kamo, za nami niekto! Oh my fucking god. Náma? Však sú za nami! Ale pred náma nebo za náma? Však, ale nevidíš ich hintam, jak sa pozerám. Jo, vidím. Máš náboje do toho? No, don't move! Here, we'll help you. I'll help you kill zombie. Hold on. They got it, they got it. Yo! Proč si to ukazuje, že mám nápoje? Nestrílej hlavně. Nice! Machine gun! Nestrílej hlavně. Nestrílej hlavně. Wow! Dostal hita! Kámo, zdrhaj, jak nemáš jak! A ja nemám čím, papo, ja nemám základní zbraň. You killed my best friend! No jasné, za kempy sa tam, ty vole. Takže sme berezínku, berezínku, dám si mapinku. Chvíli linku, okej, kde si ty hovno? Thank you. Thank you. Yeah, good luck, guys. No čo si v hre? No tak, ale kolík? No tak chce to nový počítač, jak tak vidím. No ty si drž piču, vole, ty si. Já tě nevidím, ty vole, jestli tam je kolik. Ale mám tady jednu speciální věc přímo pro tebe. No. A jmenuje se to... A nic radši. No. Kaj?
Vydrž. Jdem k tobě. Fuck you! Zmrde. Kámo, pěkně vyzerá ten les, jak to upravili. Je, je, je. Úplně jak... Miliarda úplně stromů. Ty čurák. Ej, aj ta obloha, to jsem ani nevěděl. To je jak Mordor, vole. Ty krása. To je šputa, pojď sem. Čus! Po tam hora, je na tu horu, vybehneme, no, čo tam tak. Je. Že já a kopce, vole, to nejde dohromady. No jo, sorry. Mám tady nějakou pičovinu. Rozcestník, vole. Pro turisty. No, rozcestník, dám jasné. Uděláme si selfie, vole, a už mi do piče. Právní turisti. Oh! Repeater! To však to je z nějakého toho westernu, vole. No však je, repeater, opakovačka. Jak to je pejáter. Jdeš pič. To je tady nice. Srp, vole, ještě kladivo. Hele, pilka, můžu tě spoutat, vole. Fuck you. Tu máš na zemi jabka. Kolik, vole. Však hovorím na zemi, ty kár. O, o, o. Hele, jsem zarobil. Vyzelo mi stafet. No, daj si jedno jabko, budeš znova stafet. Nebudeš. Okej, měl si pravdu, jsem stufet. No však jsem ti to povedal, ty kár. Stealth kill, bitch. Boha, jak jsem se zlákol toho mojho ksichtu. Ruky hore. Ty si čurák. Zase nějaký vysmrdí. My chceme kiwi. My chceme kiwi. Ty vole, čo ty vole, mal by som prestať toľko žrať asi. Ty si tam teda prešiel? Jo. No hovorím, mal by som prestať žrať toľko. To je v prdeli. Aha! Čo? Ja som zamkl papo, ale lockpick ruined, že jo, takže sa neodemknu. To vážne? Jo. To je. Bežíš na mieste, kámo. Kámo! To je. Tady v baráku je ten elektrický svodidlo. To zašel zase, pičo. Prete vás zbraň, vyhod ten skurvený repeater. Vytiahni sekeru! Poď z tejto strany ho pustím, poď z tejto strany. Pff, do tých dverí. Však už je mŕtvy, čo mu robíš chudákovi? Co tady provádíte za tri dny? Toto, ja som obchodník so zbraniami, ja som iný dealer. Máš tam ešte 4 náboje dole do tej zbrane. Ty piče, čo ty mraky vole, chámo. To bude iný Blizzard. Blizzard. Poď za mňou. Poď po kolanice rovno. Chceš to ísť dole pozrieť? Máme. To je zombík? Pred tou budovou. Je to zombík? To je týpek, kámo. Tam běží nějaký borec. Kde? Tamhle! Napravo! To sú štyria! Schovaj sa! To sú štyria, kámo! Nestrieľaj! Čo ti vece? To aj na hulím, vole! Nie, nie! Jem na to! Čtyri buzeranti, vole. No, aby sme dvaja buzeranti. Ne, tak oni... Je víc, oni jsou větší. Aha. Tak to pak jo. Ale tyže, jeden typek a ta traja za ním. Protože to bylo vidět, jak kdyby jako zombíc, jako jich chumel. Jasné, chápem. A
A já říkám, ty pičo, tak co to je tam, vole, a už jsem mu chtěl, vole, střílet, pak ty pej, to jsou 4, já jsem se koukal skoupovat a říkám, no ty pičo, fakt jo, vole. Jen vidět ten Dragunov a říkám, tak to nevím, vole. No to neme! Čo? Hrál si Call of Duty, Call of Duty, pojďte se mi na ksi. Call of Duty, lol. Tak pod za mňou, viem kam ideme. Ja viem ale kam. Bude sa ti to páčiť. Nikdy si tam ešte nebol, podľa mňa. Ty koliku, ja mám... krážem, vole. Tie chodzenou mapu. No, keď myslíš, ideme na úplný koniec mapy. Tam je jedna veľká pekná vec. What? Vidíš, hovorím, ideme niekam, kde si ešte v živote nebol. Co to kurva je? To je tohle nejaký NASA výskum, ne, tady? What the fuck? Dobre, nemusíš na to ukazovať, nie som slepý. Kolik? Víš co? Čurák. Si hajzel.